Ahoj kolegové, já jsem Vojtěch Kohout, možná mě znáte taky jako Tarose, tak vystupuji na Netev Horu. A já bych vám tady strašně rád něco pověděl o technických detailech integrace služeb Dáme jídlo a Jídlo teď. Já bych začal trošičku historicky. My jsme se dozvěděli, že nás koupilo Delivery Hero. Super, jupí, měli jsme prostě radost, že jo? To je velký úspěch. Pak jsme se dozvěděli, že oni koupili Jídlo teď. OK. Pak jsme se dozvěděli, že se budeme s nima teda integrovat. Super, to už se těšíme. Nicméně, taková je prostě, takový je život a já bych shrnul, jaký bylo zadání na náš IT tým. Zachovají se obě ty značky. Pořád bude fungovat Dáme jídlo, tak jak ho znáte, věřím. Pořád bude fungovat Jídlo teď, tak jako možná někdo znáte. Ale nechceme udržovat paralelně dvě aplikace. Prostě máme nějakou naší vymazlenou aplikaci, nechtěli jsme k tomu mít nějakou nevymazlenou aplikaci, prostě by to bylo nemyslitelné. Bylo jasné, že to prostě bude muset běžet na jedné aplikaci. Nicméně, uživatelské profily zůstanou tak, jak prostě jsou. Zůstanou oddělený Dáme jídlo profily, zůstanou oddělený Jídlo teď profily. To samé restaurace, nabídky těch restaurací, všechno prostě bude oddělený, tak jako uživatelé to vnímali doteď odděleně, tak to tak budou vnímat odděleně dál. Přičemž teda cílem taky bylo, aby si uživatelé Jídlo teď žádné změny ani nevšimli. No, tak to prostě kecám, to oni si prostě ty změny museli všimnout, jo, to nevím. Ale šlo o to, aby prostě nějakým způsobem to ustáli, aby se ti uživatelé nerozprchli ke konkurenci, třeba k Dáme jídlo. Ale tak prostě řekněme, že já teď řeknu na rovinu, že od začátku jsme věděli, že třeba nebudeme implementovat v rámci naší aplikace původní objednávkový proces z Jídla teď a takovýhle detaily. Spíš prostě vizuálně, aby tam bylo to logo, aby tam byly ty barvy a hlavně, aby tam zůstaly ty uživatelské profily, aby tam zůstaly ty restaurace tak, jak na to byli uživatelé zvyklí. To si myslím, že je nejdůležitější. Objektivně Dáme jídlo mělo mnohem více funkcionalit, takže uživatelé Jídlo teď na tom podle mě jedině vydělali. Tak jak jsme se s tím teda popasovali? Jak je možná zřejmý z toho, jak o tom mluvím, tak prostě Dáme jídlo vždycky bylo takový větší hráč. No? Dáme jídlo bylo o řád větší, ať už... Co to do vás evokuje? Aha. No tak jo, no, tak o to prostě je. Bylo to, že Dáme jídlo prostě bylo o ten řád větší, ať už vývojovým týmem, objemem zakázek, našem. A z technického hlediska se v podstatě stalo přesně tohle, jo? Že to Dáme jídlo prostě takhle pohltilo do sebe to Jídlo teď. Aby vám dávalo smysl to, co pak budu dál říkat, tak já bych vám trošičku přiblížil, jak to Dáme jídlo je realizovaný, jak to prostě z hlediska návrhu vypadá, takový Dáme jídlo. Dáme jídlo je v podstatě úplně běžná neté aplikace. Kdybyste se podívali teď do toho repozitáře, najdete tam nějaký moduly, asi byste se tam hodně rychle orientovali. Nicméně, ona s postupem času, ta aplikace docela nakynula. Jo. Ona už tak jako už přetýká trošku přes tu nádobu. Je to poměrně rozsáhlá codebase. Abych to nějakými čísly podložil, tak my aktuálně máme v databázi více než 260 tabulek, což netvrdím, že všechny aktivně používáme. V dependency injection containeru máme přes nějakých 860 služeb. Také určitě všechny nepoužíváme. Máme v něm Dáme jídlo kód, který je, no, otevřeně si to řekněme, krásný. Prostě je na něj radost pohledět, je to díky code review, který si zájemně děláme a jsou tam prostě kody, na který, když se podíváte, tak si řeknete, jo, tak ty kluci už prostě konečně, jo, to tak jako jde. Ale je tam i kód, na který je, já jsem hledal to slovo, vtipné pohledě.
A ten kód tam prostě je a my s tím nějakým způsobem musíme žít, nikdy ho úplně nezrefaktorujeme. Aplikace Dáme jídlo je rozdělená do několika modulů, hlavní je modul front a pak je tam modul admin. Front modul je to, co vy vidíte jako zákazník, když dáte dámejidlo.cz. Admin modul je to, co vidí zákaznická podpora, to, co vidí restaurace, když nějakým jiným způsobem pracují s těmi daty v tom systému. Ta aplikace používá ve svých útrobách DIBY, tak jako historicky, a dále nově používá doktrínu. Používáme Rabbita, snažíme se, co jde, tak se prostě snažíme tlačit přes toho Rabbita, aby ten web prostě reagoval těm zákazníkům co možná nejsvěžněji. A taky používáme microservices, například naše logistika je aktuálně úplně samostatně stojící aplikace, se kterou už komunikuje nejenom Dáme jídlo, ale třeba i Rohlík a výhledově asi ještě jeden partner tam nějaký taky je ve hře. Tak, teďkon, když jsme teda se do toho pustili, že tam teda budeme dělat tu podporu, tak my jsme samozřejmě museli být připraveni na to, že budeme muset udělat zásahy ve všech možných částech té aplikace, v těch starších částech, v těch novějších částech a tak dále. A postupně nám začalo vznikat jakýsi menu prostor Dáme jídlo branding, který aktuálně obsahuje většinu věcí, která s tím brandováním nějakým způsobem souvisí. Tak fajn, tak se to prostě teď projdeme si takový nejzajímavější části tohle z toho menu prostoru, aby to bylo takový konečně nějaká technická přednáška, nějaký zdrojový kódy a tak. Tak, já začnu, já vždycky mám nějakou takovou skupinu interfejsů nebo tříd, o kterých bych chtěl nějak říct, k čemu slouží a jak jsou u nás naimplementovaní. První takovou věc, když začnete takhle provozovat aplikaci, aby prostě uměla najednou obsloužit dvě nějaký značky, tak je, že vy musíte vždycky v té aplikaci vědět, jakou tu značku teda zrovna máte servírovat. Jo, prostě potřebujete vědět, někdo zadal si do toho prohlížeče jídlo teď, šup, vy v té aplikaci to nějak hezky musíte prostě vědět. Jo. První věc, kterou tam budete potřebovat, je nějaká entita, která vám reprezentuje tu značku, ten brand. Ta je úplně jednoduchá, je to téměř nejjednodušší možná entita. Ona má jenom nějaký primární klíč a potom má nějaký name, nějakou prostě property, name je Dáme jídlo nebo jídlo teď. Takže my tam máme takhle uložený v té databázi dva brandy, a potom na ně se navazují ty další entity, to si za chvíli ukážeme, a taky se s touhletou entitou v tom systému dál nějakým způsobem pracuje. Dále potřebujeme něco, jako nějaký brand resolver. To je v podstatě služba, která v tom systému vám je schopná říct, jestli ten aktuální požadavek prostě je na jídlo teď, nebo je na Dáme jídlo. Ten interface je takhle jednoduchý, a ještě tam má nějaký, prostě, že to vrátí IDčko toho aktuálního brandu. Já vám ukážu, jak je u nás ten interface zhruba naimplementovaný. On si z requestu vytáhne, já zkusím, jestli umím takhle ukazovat. Umím ukazovat. On si vytáhne prostě host a podle domény se prostě rozhodne, jestli to je Dáme jídlo, nebo je to jídlo teď. Ty reguláry jsou teď trošku zjednodušený, v reálu je tam víc nějakých subdomén, ale pro názornost jsem to prostě takhle očesal na nejjednodušší možnou verzi. Takže snažíme se hledat, jestli je to jídlo teď, nebo jestli je to Dáme jídlo teď, a když ne, tak prostě řekneme fajn, zobrazíme tomu, že tady Dáme jídlo, a zároveň si někam zalogujeme, že jsme prostě dostali request z nějaký domény nebo skrz nějakou doménu, kterou prostě neumíme namapovat. Tohle to byla poměrně šikovná věc, protože nám se v tom logu hned po deployi začaly objevovat všechny možné domény, o kterých jsme třeba ani nevěděli, že to jídlo teď jako mělo, tak jsme to rychle mohli operativně domapovávat, aby to zase fungovalo. Výborně. A teďkon ten brand Resolver je služba, která v tom interfejsu vrací jenom nějakou logickou hodnotu, jestli je to request na Dáme jídlo nebo request na jídlo teď.
A my nad tím máme ještě takovouhle velice jednoduchou obálku, která pracuje s tím resolverem a potom už vrací navenek tu instanci toho brandu, se kterým se aktuálně pracuje. Takže my v té aplikaci typicky pracujeme s touhle, řekněme, úplně jednoduchou fasádou a kdekoliv potřebujete nějak větvit ten kód podle prostě ty značky, tak si tam jako vyžádáte tuhle službičku a tam prostě zjistíte, s čím aktuálně pracujete. Takže to je takováhle úplně první věc, kterou jsme tam museli naimplementovat, aby jsme vůbec mohli prostě nějak pokračovat dál. Další taková zajímavá věc, úplně jednoduchá. No, je tam překlep? Ne. Je to překlep, že? Tenhle ten úplně jednoduchý interface v podstatě slouží k tomu, aby my jsme u uživatelských účtů byli schopni říct, fajn, může patřit prostě k dám jídlo, anebo k jídlo teď. U restaurací, aby jsme mohli říct, ta restaurace patří k dáme jídlo, anebo patří k jídlo teď. Tohle to jsou vlastně dvě hlavní entity, které tenhle ten interface implementují. A potom ještě z nějakých různých dalších důvodů u nás to implementují ještě objednávky a kredity. Zajímavý je, že my jsme tam vlastně přidávali vazbu a byly to tabulky, kde bylo hodně dat. Takže ty altry běžely dlouho, museli jsme třeba v noci, že jo, vždycky fakt úplně odstavit to dáme jídlo, aby jsme tam prostě tyhle ty altry provedli, aby jsme to nasadili, tyhle ty změny. Takže, teďkon, kde se nacházíme? My se nacházíme v tom, že když nám přijde request, tak my prostě víme, jestli máme servírovat dáme jídlo, anebo jestli máme servírovat jídlo teď. Taky víme už v datech, jaký restaurace patří dodávat jídlo, jaký patří do jídlo teď, to samé s uživatelskými účty a tak. Tak to už je docela fajn. Teď už prostě docela se s tím dá dost dělat. A teď bychom nějakým způsobem potřebovali, aby dotazy, které do té databáze tečou, aby to zohledňovali, aby tam prostě byly všechny ty restrikce. Jo? A tomu se věnuje další skupina tříd nebo interfejsů, o který bych vám tady rád pověděl. Tadyhle musím jako říct, že nám doktrína šla neskutečně na ruku. Jak tady byl ten dotaz odpoledne, co ta doktrína třeba přináší, já si myslím, že tohle to bude taky hezký ještě rozšíření té odpovědi, protože doktrína má jednu funkcionalitu, která se nazývá filtry. Znáte? Zeptám se, znáte někdo ty filtry? Tušíte? Výborně, výborně. Jsem rád, že to můžu vysvětlit. Filtry v té doktríně jsou jakýsi nástroj, který vám umožňuje na poslední chvíli zasáhnout do SQLka, který ta doktrína připravila a pak ho chce poslat do té databáze. Jo? Říkají tomu filtry, je to takovýhle nástroj. Shodou okolností, kdo znáte třeba LeanMapper, ten má také filtry a tam ty filtry jsou funkcionální tak, která umožňuje na poslední chvíli sáhnout na dotaz, který tam LeanMapper připravil, jasně předtím, než ho pošle do databáze, jo? Tak já jsem schválně koukal, kdy tu verzi 2.2 vydali, kdo byl jako dřív, jo? Jestli tam není třeba nějaká inspirace. Oni to vydali dřív. Já jsem se samozřejmě neinspiroval, opravdu ne. Ty filtry v té doktríně umí, dá se s tím pouzdit. Protože doktrína velmi dobře ví, jaký dotaz do té databáze posílá. Ona nedělá nějaký select hvězdička, jo? Ona prostě perfektně vyjmenuje, co všechno potřebuje, přijoinuje si, co potřebuje, protože ona s těma datama, který ta databáze vrátí, musí potom zase pracovat. Ona musí ty data namapovat na ty objekty, takže ona prostě přesně musí jako vědět, co od té databáze chce a musí vědět, co ta databáze vrátí. Jo? Ty filtry se typicky používají třeba jako soft deleted entity, jestli znáte, když chcete nějaký data ne úplně vymazat, ale označit jako za vymazaný, tak typický use case na ty filtry je takovej, že fajn,
Já tady to prostě budu číst z té tabulky a nějaký filtr se automaticky postará o to, že tam přidá podmínku a zároveň deleted rovná se 0. Jo? To je typický use case na ty filtry. A my jsme měli ještě takový, myslím si, krásnější use case. My jsme prostě potřebovali, aby když ta doktrína sestavuje dotaz, ve kterém figuruje nějaká ta brandable entita, tak my jsme prostě potřebovali, aby ta doktrína nám tam sama přidala nějaký a zároveň ten brand ID rovná se a teď prostě to, co tam aktuálně, s čím tam aktuálně pracujeme v té aplikaci, jo. Zní to strašně jednoduše a ono to implementačně je opravdu strašně jednoduchý. Tohle je v podstatě ten filtr, aniž bych ho nějak zjednodušoval. Ten filtr v podstatě dostane jako parametr nějakou cílovou entitu, kterou doktrína do toho dotazu se jako chystá nějak zahrnout a taky alias tabulky, který prostě tu entitu obsahuje. Jo? My v podstatě si získáme reflexi té entity a potom si ověříme, jestli ta entita je ta brandable entita, jestli prostě implementuje ten interface a zároveň, jestli má ten brand prostě napojený přes nějaký jeden joinovací sloupec. A pokud ano, tak my tam prostě přidáme do těch restrikcí ten sloupec spojovací rovná se a teďkon se tam nějakým způsobem dostane ten brand, ten ID. Jo? Takže takhle jakoby ten filtr úplně jednoduše funguje. A já, když potom potřebuju zase rozdělit nějakou další entitu, že bude moc být pro jídlo teď a pro dámy jídlo odlišná, tak jenom ji zase přidám, že implementuje interface a ta doktrína se super přesně postará o to, že ty dotazy, že prostě tam ty restrikce budou. Že tam nepotečou prostě na jídlo teď nějaký restaurace s dámy jídlo. Takže tohle je ten samotný filtr. Potom ten filtr se musí nějak zapnout, vypnout. Jo? Je to vlastně nějaké nastavení toho ORMka, takže my tam máme takovýhle nějaký interface, který v podstatě má jednoduchou metodu, jako zapněme ten filtr, jestli je to zapotřebí. A jak to funguje, ten interface, jak prostě pracuje. Ten interface tohle je implementace toho interfejsu a tady je ta metoda, zapni mi ten filtr, pokud je to zapotřebí. Takže, halo, dobrý mikrofon. Tadyhle, jestli má být zapnutý a pokud není zapnutý, tak si z těch brands zjistím, s jakým tím brand ID aktuálně pracuju v tom requestu a zapnu ten filtr a dám mu ten parametr toho brandu. Jo? A pokud nemá být zapnutý a je zapnutý, tak ho prostě vypnu. Jo? Ono se mi tady trochu to formátování rozsypalo, ale já věřím, že to je srozumitelný. A teďko ještě poslední vlastně část je takovýhle, jo, tohle je ještě detail té metody, jestli má být ten filtr zapnutý. Tak, jak my to děláme? My v podstatě máme, jak jsem říkal, nějaký moduly. My máme nějaký ten front modul a nějaký ten admin modul. Front modul je to, co vidí ten zákazník. My chceme, aby v tom front modulu byl ten filtr aktivní, protože zákazník prostě potřebuje vidět jenom restaurace s dámy jídlo. Ekvivalentně jenom restaurace s jídlo teď. Naopak v tom adminu například chceme, aby ti lidi ze zákaznické podpory viděli i restaurace s dámy jídlo, aby viděli i restaurace s jídlo teď, aby to tam měli třeba jenom odlišit. Takže my ten filtr zapínáme jenom pro ten front modul a u nás konkrétně ještě pro nějaký API modul. A že se to odehraje, tohle z toho zapnutí, vypnutí ve správný moment, tak o to se nám stará nějaký listener, který naslouchá na eventu Application on Presenter a jenom v podstatě zavolá ten switcher a zapne ten filtr, pokud je to zapotřebí. Tak teď, jestli je to střebatelný, nebo je to moc takový jako... Je to v podstatě... Teď jsme v situaci,
kdy ta doktrína nám řeší sama, že na tom, v tom front modulu, v tom, co vidí zákazník, se automaticky v dotazech objevují restrikce na, na ten brand. To znamená, že tam prostě neuteče nějaká restaurace z toho jiného brandu. Zároveň je tam zajištěný, že třeba v tom admin modulu ten filter prostě je vypnutý, že tam jako se dostanou všechny ty data. Tohle z toho, když jsme nějakým způsobem neimplementovali, tak jsme si ještě udělali extenzi, aby se nám s tím nějak hezky pracovalo, aby jsme si dokázali třeba přes config vynutit, fajn, chceme teď pracovat prostě s jídlo teď na lokále, nebo chceme pracovat s dáme jídlo. A to samé tadyhle máme takovouhle věc, která nám umožní velmi jednoduše vypnout ten filtr, protože jsme si říkali, hele, tak prostě upraví to někde pod pokličkou spoustu dotazů, třeba zjistíme, že to někde dělá nějaký problémy, nějaký výkonnostní, tak jsme si říkali, kdyby se to stalo, tak prostě mějme možnost ty filtry úplně jednoduchým způsobem, rychlým postřihnout. Tak, a teď, když jsme to takhle spustili, tak jsme prostě zjistili, že to výborně funguje. Že opravdu, když jsem prostě si vynutil brand jídlo teď a surfoval jsem potom webu na lokále jídlo teď, tak prostě jsem viděl jenom jídlo teď restaurace, dokázal jsem se tam přihlásit jenom z jídlo teď účtem, neviděl jsem tam nic dáme jídlo a zase naopak. Proklikával jsem to horem dolem a bylo to krásný, jak to prostě hezky fungovalo. Takže tohle je třeba taková hezká ukázka, co nám ta doktrína konkrétně přinesla, co třeba umožňuje. Jo? Takže jsme si říkali jako super, že jo, teď prostě ten model máme jako hotový, jo, akorát nemáme, že jo, protože tam ještě máme tu Divinu starou a co Divi? Divi prostě nic takovýhle neumí, takže co se Divi týče, tak nám prostě nezbylo jako než ruční práce, jo. My jsme prostě museli vzít tu lopatu a najít všechny dotazy přes nějaký full text, a projít všechny ty dotazy a zamyslet se nad nima, jestli tam ten brand jakoby musí být nebo nemusí, jestli jo, tak jakým způsobem ho tam dostaneme a teda a teda a teda. Byla to taková velice mravenčí práce a byl tam obrovský kontrast toho, jak to s tou doktrínou šlo snadno a jak prostě s tou Divinou jsme se s tím museli takhle lopatit. Tak, teď prostě v jaké jsme fázi? Teď jsme ve fázi, že když přijde ten request, tak my prostě víme, že máme servírovat dáme jídlo, že? Podle nějakého toho resolveru. Potom prostě víme na tom frontendu, že nám prostě doktrína sama se stará o to, aby nám tam neutíkaly nějaký data nebo nepřicházely data z jiného brandu, tak super. Tak teď už v podstatě stačí jenom nějaký ten vizuál, že to prostě jinak jako vizualizovat. My používáme v dáme jídlo webloader, který, kdo ho trochu znáte zevnitř, tak který má poměrně hezkou extenzi. Ta hezká extenze vám umožňuje nadefinovat takovýhle nějaký sekce, nebo jak se tomu říká. My jsme si řekli, že to, co vlastně chceme, je, aby jsme měli možnost zapsat styly pro nějaké defaultní chování toho webu, třeba pro dáme jídlo, a pak, aby jsme měli možnost třeba pro to jídlo teď nějakým způsobem ty styly přetížit. Zase pomohla nám velice jednoduchá úprava, no, mně se tady to formátování malinko rozbíjí, ale tak nevadí. Pomohla nám poměrně jednoduchá úprava nebo nadstavba na ten webloader, která interně pracuje s tou webloaderovou továrnou na ty kompilery, pracuje s dependency injection containerem a pracuje s těmi našimi brands a ona vlastně vytváří ten CSS loader tak, že se nechá naformátovat, jak se má jmenovat pro ten aktuální brand, jak se má jmenovat ta sada těch stylů a podívá se, jestli pro tu sadu stylů je v tom kontejneru ta služba, která vytváří ten compiler. To už je asi pro ty, kdo třeba trošičku ví, jak ten webloader zevnitř funguje. A když se tam jako nachází, tak vyrobí ten loader,
který má data z toho konfigu, jak jsem tam ukazoval. JavaScript loader je nezměněný, tam nebyla žádná potřeba TJSka dělit. Tadyhle, jo, takže to je taková zkratka, myslím si, tohle stojí jenom pro toho, kdo třeba ví, jak trošičku ten loader vevnitř funguje, tak zase šlo to v podstatě velmi jednoduše vyřešit. Je to na pár řádků řešení a zase to hezky splnilo přesně to, co jsme potřebovali. Tak a teď řekněme, že se nacházíme ve fázi, kdy už jsme schopní na tom frontendu i mít nahrát jiný styly, lehce odlišný nebo i více odlišný, jak jde pro ty různý brandy. Tak v podstatě poslední věc, která nám chybí, je, že stále na tom webu Dáme jídlo je třeba víc stránek, než na webu Jídlo teď. Na Dáme jídlo najdete různý marketingové akce, nějaký dárkový poukazy a to jsou třeba že jo, stránky, které Jídlo teď prostě jako značka, jako produkt nezná a zase naopak. Tak my jsme ještě potřebovali vyřešit, jak nějak hezky prostě řešit, že nějaký třeba routy jsou jenom pro ten určitý brand a nějaký zase pro ten druhý brand. Udělali jsme si takovou zase switchable route, takovou vychytávku, která v podstatě jenom extenduje klasickou route, přijímá v konstruktoru to, co prostě je klasická route, to předává dál a zároveň tam přijímá ještě nějaký check, nějaký closure, který prostě se tam potom nějakým způsobem používá. Já vám ukážu, jak se používá. Když se volá match, tak se zase zavolá match toho rodiče. A když ten request je prostě dál, když se nic jako nemečlo, anebo tenhle ten check jako je nepoužitej, tak fajn, tak se prostě vrátí to, co se mečlo, a jinak se ten výsledek ještě pošle přes ten meč a přes ten check. A když ten check vrátí, že fajn, že to prostě může být použitý, tak to teda vrátí ten request, a jinak to vrací na, že ta routa jakoby nemečla, jo. Velmi podobně to funguje při tom generování. A teď možná přemýšlíte, k čemu je to prostě v praxi dobrý, jak to v praxi funguje. Mám tadyhle zase velice jednoduchou ukázku. My máme takovouhle routu, uděláme si takovouhle closure, která pracuje s tím, s tou službou Brands. Je to pojmenovaný Dáme jídlo only check. A v podstatě vrací, že jo, boolean hodnotu, jestli se teda ten aktuální brand, se kterým se pracuje, jestli to je Dáme jídlo nebo ne, jo. A já když potom takhle definuju tu routu, tak já teda tam vytvářím tu switchable route, úplně stejně, jako bych ji vytvářel, bych vytvářel normální route, předám tam flagy a na závěr jako ten closure předám ten DJ only check. A to znamená, že když prostě mi ty brands jako řeknou, že aktuálně se pracuje prostě s Dáme jídlo, tak tahle ta routa bude matchovat to, co má, bude generovat ty odkazy a tak, jo. A když prostě ten člověk mi řekne, že to není Dáme jídlo, tak tahle ta routa je v podstatě neaktivní. Nic nemečne, ani nic nevygeneruje. Takže třeba takhle jsme měli na úrovni prostě routování vyřešení, že nevygenerujeme prostě adresy, které třeba potom bychom zase nějak zabanovali, zablokovali. Takhle jsme prostě velmi jednoduše měli vyřešeno to mečnutí i to generování těch URL adres. Zase prostě je vidět, že to bylo řešení na pár řádků. No a tímhle s tím v podstatě jsme měli ten proces dokončený, protože máme aplikaci, která prostě si sama pozná, co má servírovat podle domény, hezky tam doktrína se postará o to, že tam jsou prostě jenom ty, že se uživateli dostanou jenom ty data, jaký mají. Webloader nějak taky pozná, že má použít nějakou sadu těch stylů, tak je prostě použije. A ještě routování nějakým způsobem zajišťuje, že ten člověk na těch stránkách uvidí jenom ty stránky, které má, a neuvidí ty, které nemá. Takže v podstatě takhle v kostce by se to dalo říct. Co dál? Spousta dalších věcí. Samozřejmě je to letem světem.
Museli jsme řešit třeba napojení na tu logistiku, museli jsme řešit komunikaci s Facebookem, protože tam taky, že jo, jsme použili různá App ID, museli jsme řešit takový to, když se vypisují někde telefonní čísla, kam můžete zavolat, když vám to jídlo prostě se třeba opozdí, tak to samý e-maily. Nicméně, myslím si, že takhle v kostce to bylo dostačující. Jo, Dávej.cz vypadá jako velká aplikace. Vyvíjíte na lokálních prostředích s lokálními databázemi? Ano, vyvíjíme. Vývojáři všichni, kodéři například se připojují na nějakou remote databázi vývojovou, ale vývojáři v podstatě všichni máme i lokální databáze, kde máme jenom nějaký zlomek těch dat. Takže tak. Přenášeli jste z jídlotek i hesla, jak jste se s tím popasovali. Já se přiznám, že migraci těch dat jsem neměl na starosti a pozval bych sem kolegu Honzu Lendela, který přesně migraci dat měl na starosti. A ad hesla jídlo teď, jo, tak oni tam měli takovou zajímavou strukturu, ty hesla ukládají v šajedničce. Což bylo perfektní v tom, že třeba v Arminu jsme něco potřebovali k ničemu a neměli jsme k tomu práva. Já jsem si prostě vygooglili heslo hlavního admina a bylo to v pohodě. Ale jinak ty hesla jsme přenesli k nám do šajedničky, furt. Tady Martin měl názor, že bychom to měli louskat někde na nějakým stroji a pak to jako dělal do backgroundu až. To jsem mu teda zatrhnul, že to dělat nebude. A vlastně, když se uživatel teďka pokusí přihlásit, tak to ověříme podle té šajedničky ještě pořád a hnedka ho to přihlášeme do backgroundu. Děkuju. To máte fakt tak ošklivý kód, CSK? No, mně se tady ten kód trochu rozsypal na těch slidech. Já vám ukážu, že u mě to vypadá hezčeji na počítači. Jinak ten kód, co jsem tady ukazoval, tak byl záměrně totálně osekaný, odrbaný o různé nepotřebné věci, třeba středníky a tak, aby se prostě vešel vždycky na ten slide nějakým způsobem. Takže je to takový skoro pseudokód, to, co jsem tady ukazoval. Nebylo by lepší, kdyby byly dvě různé definice route? My těch route máme hodně. Máme jich opravdu hodně, je to ten route factory, je dlouhá třída a takhle se nám v tom líp orientuje. Když prostě nemusíme přepínat mezi dvěma místy, kde by se třeba ty routy nějak generovaly separátně. Tohle je pro nás snaží, že my najdeme tu routu, která se tyhle feature týká a jenom ji prostě dáme přiznám, že fajn, bude jenom na dáme jídlo fungovat. Ano. To souvisící dotaz. Tak jsem ukazoval tu switchable routu, tak zrovna ne, jestli to byl jenom blbej příklad, nebo jestli to fakt máte, protože to bylo, že to nebylo závislé na tom requestu. Takže jako ona by si vůbec nemusela přidávat do toho seznamu. Ano, ano, ona by se nemusela přidávat toho seznamu, ale pak by si měl prostě zase if nějak kolem té routy a musel by si tam podmiňovat, jestli tam teda vytvoříš, jo. Pro nás je tohle skoro snaží. My v reálu, my když jsme si tam udělali tohle switchable route, tak jsme jenom procházeli ty routy a kde jsme si řekli, že fajn, tohle bude jenom pro dáme jídlo, tak jsme tam udělali jenom prostě z route, jsme to změnili na switchable route a přidali jsme tam, já nevím, za ten check jako this DJ check only. A úplně prostě triviální úprava. A ještě zajímavé je, že ta switchable route umí potom i víc věcí. Ona umí potom pracovat třeba i s tím app requestem, který ti ten router matchnul, takže ty potom můžeš třeba i se rozhodovat podle parametrů toho requestu, jestli to teda zobrazí na tom mídlo teď nebo tak, jo. My to třeba nevyužíváme asi aktuálně nikde, ale bylo to připravené tak, aby to mohlo být trochu sofistikovanější. A pak je to už takhle, myslím si, hezčí řešení, než by bylo jenom to prostě obali nějakýma ifama, jestli tam ty routy prostě vůbec dávat nebo ne. Jak dlouho to ve finále trvalo? No, my jsme se dozvěděli, že nás to dnes to čeká někdy po Vánocích, jestli to tak. Reálně se na tom začalo dělat ještě někdy v zimě. A spustili jsme, nepamatuj si, když jsme přenastavili, předávám. Myslím, že se na tom začalo dělat někdy po začátku února reálně a někdy 18. března se finálně spustilo veškerý vlastně provoz s tím, že reálně ten měsíc se nedělalo jenom tohle, dělali se i další nějaký feature nebo bugfixy stranou,
takže vlastně toho čistého času třeba nějaký 3 týdny. Ještě mám takový dotaz. Dokážete si představit obrácenou verzi, že by z marketingu přišlo DJ zahoďte, ale musíte migrovat na kód na kód jídlo teď? Tak pak by to řešil ten jeden programátor jídlo teď, že jo? Já takhle to kdybyste to měli nějaký časilní téma? Tady ještě dotaz? Když to budu hodně rozumím, tak vlastně máte třeba, když se vám zaregistruje, jedna je stavec, co se vám zaregistruje na obou dvou produktech, ano. A změní telefonní číslo, nebo má požadavek na změnu telefonní čísla, tak se přihlásí do obou, nebo to nějak vypojujete? Aktuálně jsou ty profily úplně oddělené. Aktuálně jsou úplně oddělené všechny těchto z těch informací. Nicméně, další prostě etapa té integrace bude, že ty informace budou nějakým způsobem sdílené. Ještě to není jako donavržený, jak to přesně bude fungovat. To samé třeba teď fungují dva právní subjekty. Jídlo teď, dáme jídlo, prostě není to stejná firma, zase výhradově to prostě bude jeden subjekt. Mně se tam úplně moc nezdá ten, jak tam máte navržený s těma právě routama, že ty routy se generují až podle toho, co vytáhnete z těch entit. A v těch entitách si hrabete přímo do toho requestu. Mně by se to fakt líbilo mnohem víc naopak. Že v té routě by byla informace o tom, jako jestli to má matchovat, to dáme jídlo nebo jídlo teď. A právě když se vyrábí ten up request, tak by se naplnila někde informace v nějaký té entitě nebo takhle nějak. No. Tohle by asi bylo třeba zapotřebí, kdyby si potřeboval při tom routování nějak jako usahat do té databáze, nebo kdyby si třeba potřeboval... Jo, já ti asi rozumím, no. Hele, u toho routování zrovna, jako myslím si, že existuje více způsobů, jo. My jsme taky více způsobů zvažovali v kontextu dalších věcí. Nám tohle to přišlo jako takový stručný, velmi jako stručný implementačně a v podstatě velmi dobře funkční, jo. Ale netvrdím, že je to jediný možný řešení a možná, že by si právě vymyslel nějaký prostě výkonnější řešení nebo i třeba takový jako hezčí řešení programátorsky. Tak jo, tak asi všechno. Tak děkuji.